Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Mistogan aka Raveši aka Pavel a dneska se koukneme sami na State of Decay Breakdown. No, tenhle pokus natáčíme po druhý, takže uvidíme, jak to bude. První pokus, dejme tomu, že nevyšel vůbec fajn, protože jsem tam umřel asi 3krát, že jsem došel někam, kam jsem asi jít nechtěl. Tak, mezi tím to, než doběhne loading, který právě doběh, hrajeme za náhodnou postavu a na náhodném místě. A já nevím, jestli tady chci být, takže první věc, co mám? Dobře, mám nějakou tyč, větší, nebo hokejku, jedno z toho. Umři víc, dobře? Pong. Jo, máme hokejku. Tak, teď se koukneme, kde jsme, někde v bažinách. To není vůbec fajn. A tohle by mohlo být takový víc záživný. A my půjdeme třeba semhle, aby jsme to neměli daleko od všeho. Ale my bychom se... Kudy je silnice nejblíž? Tudy. Tak. V první řadě bychom se měli dostat někam na silnici, aby jsme mohli vědět, kde, odkud jsme. A tamhle ten barák je boží. Tam bych chtěl bydlet. No. Uvidíme. Třeba někdy v budoucnosti. Tak. Páni. Docela hezky to tady je. No. Co je State of Decay? Takže pokud jste neviděli minulý video, kde jsem to točil se Samidarem, který je takový víc bláznivý, kde je to takový víc jiný, takový víc střeštěný, tak se koukněte, budete to mít v popisku videa, nebo možná na konci videa, nebo někde tady to někde bude lítat, kdo ví. Tak, a nechceme udělat žádný hluk. Hlavně žádný hluk. Já jsem tady nějaká kravička. Jestli nikdo nevšímejte. No, takže se koukněte na to video. A tak. A budeme to hrát od začátku teda, protože tam ten save se mi jaksi smazal. Když ho zabiju, všimnou se mě? Potichu, potichu, potichu. Hlavně potichu. Hlavně potichu. Auto. Hlavně potichu. Já mě si nevšímej, já jsem nějaká roztomilá kytička. Fajn, tak se nevšimni. Tak, ještě tady jeden. Dobře, to by mělo být. Dobrá. Dobrá. Tak, teď to zkusíme dosprintovat k autu. Šup, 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 běž, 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 ha! Pust mi auto, mý auto, fuj! Hodnej. Dobré. Takže tak, počkat, je tady něco zajímavého, kde bychom se mohli zastavit po cestě? Zatím to tak nevypadá, všechno je takovým způsobem zahalený. Zahalený do takový postapokalyptického světa. Překvapivě, je to zombie. Ajaj, horda, uhu! To byl epický újezd před hordou, kdybyste nevěděli. Tak, a teda pokud nevíte, o čem je tato hra, tak je to tak, že teďko my jsme někde a kam jedeme? Jedeme tam, kde by mohli nebo budou být přeživší, aby jsme se k ní mohli přidat, aby jsme nebyli sami. Ta holka, kdo mluví, je Lily. Kdo je Lily? Lily je holka, co nám pomůže, co nám dává věci. A ukazuje místa, kde by třeba tady by něco mohlo být, tady by někdo mohl být, tady by mohly být zbraně a bla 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 bla. A říká nám to přes vysílačku nebo rádio. Do teďka jsem nepochopil, jestli je to vysílačka nebo rádio. Ale vypadá to, že rádio, protože tady máme nějaký stanice. Tak, kdo ví, třeba to bude obojí. Tak. Tady to vypadá docela hezky. Prostřed města, nikdo tady není. Hello? Někdo tam je, takže bychom se přidali k ním a ne tam, kam jsem chtěl. Ahoj, můžu se k tobě přidat? Teď ne. Ahoj, u tebe se můžu přidat. Ano, u tebe se chci přidat. Ahoj.
Dobrá, tak právě teď jsme se přidali do téhle krásné bejsky. Tak, máme tady 5 přeživších, Lily, Hazel, Christianu a Kelly. Dobře, tak to jsem tady jediný kluk. Takže tohle je teď rozpoložení našeho baráku. Naše rozpoložení je dost mizerný, takže si tady uděláme baráček. Ano, chci opravit kuchyňku a opravíme si workshop. Co je workshop? Workshop je něco, kde můžeme upravovat věci a vytvářet věci. Tady to pečem a tady se prostě přespávají. Jo. Tak. A už přesně vím, co jsem dal. Tady bude věž, tady bude na jídlo, aby se mohlo dělat, tady bude... Nevím, co? Ale tady bude lékárničko. Jo, přesně tak to vidím. No dobrá. No dobrá, počkat, kudy se odsaď sak... Ne, jedno. Nebudu hledat... Aha, tam byly dveře. Dobrá, takže my se... Tady jsou vlastně stavební materiály, tam bychom se mohli kouknout. Za chvilku si vysvětlíme teda úplně všechny principy této hry, teda z části všechny. Tady je to. Není? Jak to? Tady je to. Aha, právě se nám opravila... No, ložnice. Tak, tohle si vezmu. To jsou ty stavební materiály, z kterého můžeme právě stavět ty věci. Jako je ta postel a podobné věci, nebo můžeme zkoumat další věci. Děkuju, že jsi vyskočil z toho okna. Ahoj, ty jsi ale hezký fešák. Dobré, dobře, právě mi došla stamina. A stamina je to modrý okolo mapky, dole vlevo v rohu. Jo, protože otevřít dveře normálně je trapný. Proč ne? Jo, úplně stejný princip. Dobře, tak. Tohle by bylo lepší, když na to koukám. Dobře, tak tady nahoře vidíte morálku, 5 jídla, neboli zásoby jídla, zásoby léků, zásoby nábojů a munice, zásoby stavební materiálu, zásoby benzínu. Vlivu a že máme 5 populace, plus mě teda 5 dohromady. A toto je infestation, že když to nevyřídím, tak se bude to řešit a bude to tady pro nás nepřeživatelný. Což by nebylo vůbec fajn. Tak. A já jsem toto nechtěl, já jsem si chtěl postavit nějakou tu věc. Ta věc bude tato a to se nám postaví za hodinu. Na to se podíváme v dalším dílu, pokud neumřu za kamerou. Což by nebylo vůbec fajn. Tak, koukneme se a prozkoumáme nějaký způsoby tohoto města a najdeme něco, co by se nám mohlo do budoucna hodit. Tak, tudy a měli bychom najít takovou krásnou větší věž, která je přímo tady. A ta věž dělá to, že když si na ní vylezem, tak se můžeme rozhlídnout překvapivě, kde co je. A funguje to takovým způsobem, že... Dobře. Že ten princip je takovej, že se nám ukáže, hele, tamhle je barák, takže v tom by něco mohlo být. Nebo, hele, tamhle jsou léky a bla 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 bla. Dobrá. Tak, jsou tady normální zombie, jedna věc. Pak tady máte takovýhle hordy, co jde přímo tamhle, co nechceme naštvat, protože kdybychom to naštvali, tak umřeme těsně rychle a to by nebylo vůbec fajn. A pak tady máte takový ty normální, jako jsou... Jak se tomu řekne? A tamhle je gunshop, tam se určitě budeme podívat. Jak se tomu řekne? No to je jedno, prostě máte tady jiný zombíky, kteří jsou neprůstřelný, pak tady máte někdo, kdo přiláká další zombíky, protože ječej, pak tu jsou další zombíci, co smrtěj, že když je zabijete, tak prostě vám odebírá nějaký plyn okolo nich. A tak. Prostě zajímavý. A je to takový arkádový, že to není až tolik realistický, jako je třeba The Last of Us, ale takový arkádovější a sandboxový, že si tady dá dělat spousta věcí. Jo, tam je přesně ta horda. Dobrá, jedem dál, dobrá. Tak, tam je lékárna.
Tamhle je autíčko, protože autíček nikdy není dost. Ani málo. Ale tamhle je něco ještě. Tak, je tady ještě něco, protože mise mi ukazuje, že tady ještě něco je. Tohle není fajn. Buď já jsem slepej, nebo nevím, kde to je. No. Támhle to je. Tak. Dobře, ještě nespadni. Tak, tohle bychom měli. A teď se koukneme, kam bychom mohli jít. Máme vyčistit Interpret zombie hordu. Tohle jsou mise, co jsou náhodně daný. Nejsou to, ale prostě byste to měli udělat. Nejsou povinný, ale měli byste. Tak, a my si zajdeme do gun shopu pro nějaký zbraně, co by bylo docela zajímavější. A pro nás docela důležitější. Dobře, tak tohle není vůbec vtipný. Tak, ani nevíte, jakým rychlým způsobem se tady dá umřít. Prakticky v minulém videu, který jsem jakože chtěl vydat, jenomže to nešlo, jsem šel zabít někoho, kdo se jmenoval Z. To nešlo. Skočil na mě a zabil mě asi během 4 vteřin. A bylo to velmi zajímavý. Takže tak. To byl home run, chlapče. Dobrá, tak se koukneme, co tady může být. Tak, v těchto bílých věcičkách se teda prohledávají nějaký ty věci. Granát do granátometu, překvapivě, do čeho fakt jinýho. Co to vůbec, mám nějakou mačetu, nebo? Dobré, prohledej to. Je. Dobře, tohle jsme jakože neviděli. Já nemám místo. To je jedno. Tohle je teď méně potřebný jak náboje. A munice, která je tady docela potřebná. Jo, přesně tady, proto jsme sem přišli. Aha. Tak, nám dej tam tu munici. Tak. To bychom si mohli nechat tu pušku třeba. Kdo ví? A sakra. Jo, nemám místo, takže my uděláme to, že sem zavoláme někoho pro zásoby. Jestli to teda půjde. O bože. Umři víc. Au. No tak. Dobře, dejme tomu, že je mrtvej a mrtví lidi jsou fajn. Mohl bych se zavolat... Dobře. Co jsem právě udělal, je to, že z naší základny, z naší basy se sem prostě dostaví někdo, kdo si řekne, hele, tady jsou zásoby, tak pro ty zásoby dojdu. Takže, tak. A právě, že se to kupuje za ten určitý vliv. A fuj, pust mě. Dobře. Mozeček. Dobře, dejme tomu, že jsme se najedli mozečku. Tak. Tohle byla nejdelší cesta, co jsem kdy vyjel v téhle hře v autě. No dobře. Tak, jsme tady. Ahoj rodino. Tak, máme 7 něčeho, takže tohle tam nechcem. Už to prodávat díky ti. Tak. Tak, tohle by bylo. Nemají tady větší baťušek. Nemají tady větší baťušek. To není dobrý. Co mi zavíráš? Dobrá. Tak. Co tohle? Incense zombie horde, tohle nepotřebujeme. Ale jo, měli bychom se o to postarat, než ty zombie hordy nám dojdou do baráčku. No tak uvidíme, jestli to vůbec půjde. Tak.
No ježiš, vás je tady ale. Tak ještě na cestu nazpátek. Dobře. Jo. Nějak se nám kouří z autíčka, to není vůbec fajn. Ale vůbec. Ještě tady. Jedny. Tak. Wow, tohle bylo epický vytočení, ale no pojďte sem, vy fešáčí, ale můžu si tě vzít, ale pojď sem, pojď. Naskoč. Tak ne. Ty jsi tam prostě musel naběhnout jinak, co? Ty jsi nedal pokoj. Ale ty jsi tady ještě takový chudinka sám, pojď sem. Dobře. Tak tohle by bylo. A jedeme dál. Respektive Zombie Horde a tak Tower Home se blíží k domu. Jaká? Ježiši Maria, těch je. No, tak postaráme se o ty hordy a uvidíme co a jak. Jestli ještě mě něco napadne, tak bychom to udělali v tomhle dílu, jestli ne, tak v příštím. Uvidíme. No a teď uděláme epický. Jo. Naskoč. No pojď, až tě vezmu domů. Tak ne. Abych tě pojmenoval, krmil bych tě, říkal bych tě Bob. Tak nic. O, Jimmy právě dorazila. Zombie Horde Killet. Dobře, to jsem si všiml, že jsem zabil zombie hordu. Tak. Kam bychom se ještě mohli vydat? No, zabijeme ještě tudle. A půjdeme do léky. A pak bychom třeba tento díl už mohli ukončit. Kdo ví? Buď to bude něco speciálně dlouhého jako odpustka za to, že jsem nenatáčel sám. Nebo... Dobře, už se nám z toho kouří černě, hele, nechce někdo nasednout? Pojď, Bobíku. No, ty jsi ale šikovný. Tak prej ne. Chudák Bob, já ho měl tak rád. No, uvidí se. Zem. Bong. To by bylo. Tak, dojdeme ještě pro ty léky. Protože léků není nikdy dost. Tak jedem. Tak. Šubidubidu, dubidu, dubidu. Ohni. No tyjo, ty jsi ale fešák. Se nedělá takhle někoho kousat. Až po prvním rande. Tak, vezmeme si aspirin, trošku se... To samý platí u tebe. Ty vstaneš, nebo nevstaneš, nebo jak je to s tebou? Jo, vstaneš! Au! To tě mamka nenaučila, že máš být napřed romantik? Třeba od toho existují zombie filmy. Ty. Romantický filmy. Tak, zavoláme si znova pro zásoby, aby si sem přišli, aby jsme to nemuseli tahat, protože můžu tahat, jo, můžu tahat jenom po té jedné tašce. No ježiš, ty jsi umřel, ale hezky, ježiši, ahoj. No, je tady ještě něco, co by mě mohlo zajímat? Uvidíme. Prej není, takže tady máme jenom tady ty léky. Dobře, takže odvezem to domů a uvidíme, třeba ten díl už ukončíme, třeba ne. Kdo ví? A my si nebereme tohle auto, protože to auto je vošklivý, fuj a blé. My si vezmeme tady to úžasné auto, Ježiši Maria, ty máš výdrž. Chlape, měl by si Chlape, měl by si se sebou něco dělat. Ahoj. To mě baví. Dobrá. Tak. A jdeme dál. Jo. Protože dveře neumím otevřít. No a to uděláme action.
bezpečně prostě. There you go. Don't say I never Tak. gave you nothing. Takže. Dobrá. A ještě se zájdem pro stavební materiály, aby jsme mohli když tak něco postavit, co bys nám mohlo něco přinést. Aha, dobrý, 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 dobrý. A tady doprava. Dobře. Bože, to auto se řídí divně. Jo, protože tohle se mi se to tady prostě nelíbilo. Mně se to tam nelíbilo, tak proč ne? Tak, tady to nějak hezky zaparkovat. Jo, úplně úžasný akrobatický skok do našeho krásného bytu. To jsem nechtěl. Bože můj. I'll run this home. Tak, máme... Ježiši, ty seš fešák zase? No pojď sem, no pojď sem. No pojď sem. A mozeček. I need a breather. Mohl bys si zase vlít do toho auta? Dobře, tak jak pak budeme říkat tobě, ty fešando? Ty budeš třeba Annie. Ahoj Annie. Jo, dobrá. Annie je na světě. Máme fešáka. Boba a fešandu Annie, jo. To jsou úžasný jména. To sedí. Dobře. Tak, počkej. Tady je ještě nějaká speciální mise, takže budeme dondat zásoby, jo. Co to je? Strange in trouble. Nevím, jestli chci nějaký trouble. No. Vejdi sem. Tak. Tak, můžu něco postavit. Jako třeba nemůžu to postavit, co jsem chtěl. Semhle bychom mohli postavit léky. Ty by byly fajn. Dobře, takže tady už stavíme medical kit. My bychom se mohli podívat na poslední věc. A to tady na tu nějakou misi. To musíš No jo, tak to bude ještě jednou třeba. Počkej, zavři za sebou dveře, ty nevychovaníče. No, tak to bude zajímavý. Jo, my tady umřem. Jeden. Ten lopat. Jo, proč ne, protože pánvička. Tak. No počem, no. No dobře. Počkej, umři. Chudáčku, počkej, už jdu. Tak, umři. Ale nechceš jít třeba se mnou? Dobrá. Tak. Kam máme jít? Dobrá, tak přesně tam se vypravíme, počkej chvilinku, jenom si dojdeme pro auto, aby to bylo rychlejší, protože pěšky se mi to jít nechce. A jestli mi zničejí mýho úžasného Volkswagena, nebo co to je, nebo Volvo, nebo... Bůh ví co, na auta jsem nikdy nebyl. Dobře, ahoj, fešando, nebo fešáku, nebo co to bylo na zemi. A jedem. Tak, tady mírně doprava. Dobře, takže tady ty bydlíš, jo? Máš to tady hezký. Tak, právě jsme teda zachránili nějakýho klučinu, co tady byl. A potřeboval pomoc, aby se dostal do svý základny. No, můžeme jít odejít aspoň s dobrým pocitem, takže proč sakra ne? No, uvidíme. Ahoj. Ahoj číslo 2, ahoj číslo 3. Wow. To jsem přesně chtěl, já jsem vám chtěl ukázat, jak přesně se tady dokáže uparkovat auta. Jo. Tohle bylo schválně. To nebylo vůbec nějakým způsobem ovlivněný, ale já jsem to chtěl udělat. Jo. Já jsem to tak měl v plánu. Jo. No dobrá, takže už se blížíme pomaličku ke konci. Dobrá, a kde bychom si mohli udělat nějaký místo, kde to ukončíme? Dobrá, takže tady třeba, jo, vydejchej se chlape.
No dobrý, už si nabral dech. Dobře, tak. Nezapomeňte sdílet, komentovat, lajkovat a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čau.